Tohle budou všechny moje dosavadní poznatky jak o mě, tak o české populaci celkově. Zároveň se tu budu srovnávat s jedním Slovákem, který má poměrně o dost jináčí výsledky než já. Začneme stránkou My True Ancestry, na které mi vyšlo, že můj nejbližší výsledek je Skýt plus Kijevská Rus. Zatímco mému kolegovi vyšlo, že je Viking plus Ostrogót. Podotýkám, že moje mužská poskupina je R1B a jeho je I1. Tohle jsou naše celkové výsledky všech civilizací, se kterými máme sdílet DNA. Tohle je mapa nalezišť, ze kterých shody pochází. A musím říct, že já mám opravdu shody až někam na Sibiř, zatímco on má více německých shod. Je zkrátka o dost germánštější. Na mapě moderního průměru národů vypadají naše výsledky takto. Vlastně by se dalo říct, že já jsem více nasměrovaný na východ, zatímco on je na západ, což je paradox, protože by to z logiky věci mělo být naopak. Každopádně naše výsledky nejsou o moc jinačí než to, co ta stránka vyhodnocuje jako průměrného Čecha. Čímž nutně nepopírám, že já tomuto výsledku můžu mít blíže, ale Slováky tam například ani nemají. Co tím chci říct je, že ta stránka zkrátka není dokonalá a není tam ještě dost civilizací určených pro střední a východní Evropu. Takže musím zkrátka pracovat s tím, co je. Nyní se přesuneme na stránku Gedmatch a vyzkoušíme její výsledky. Víceméně jsme si velmi podobní a obou nám to dalo za nejbližší populaci kulturu Bellbeakers, neboli český kultura se zvoncovitými poháry. Což není nic zvláštního, jelikož v podstatě jakákoliv populace z dnešní západní a střední Evropy pochází z tohoto stejného prazdroje. Jednalo se o indoevropskou expanzivní kulturu, která se oddělila od kultury se šňůrovou keramikou, o které jsem podrobněji mluvil ve videu, které právě vyskočilo v pravém horním rohu obrazovky. Nejbrutálnější expanze této kultury se odehrála na britských ostrovech, kde se jim podařilo nahradit 90% tehdejšího obyvatelstva. Hlavním důvodem takové agresivity byly nejspíše ložiska cínu, který byl společně s mědí nejdůležitější komoditou doby bronzové. To, že se jim něco takového povedlo a dokázali po moři přepravit i koně, svědčí o poměrně vysoké vyspělosti tehdejší společnosti. To, co nazýváme Kelty, je v podstatě jen pozdější vývoj právě kultury zvoncovitých pohárů. A proto je tak těžké geneticky rozdělit mezi Slovanem, Germánem a Keltem, protože všichni pocházejí ze stejného prazdroje. Rozdíly jsou akorát v rámci několika procent na takovýchto výsledcích. Obecně ale platí, že Slované jsou více podobní původní kultuře se šňůrovou keramikou, což dává smysl, jelikož pocházela spomezi východní a střední Evropy. Zatímco čím více na západ bychom se přesunuli, tím více jsou lidé podobní kultuře zvoncovitých pohárů. Museli bychom se tedy přesunout více jak 5000 let do minulosti, neboli do doby před indoevropskou expanzí, abychom viděli velké rozdíly. Tohle jsou například výsledky Evropana z neolitu a toto jsou výsledky válečníka z Tolenského údolí. A tohle jsem já. Očividně je velký rozdíl mezi prvním a druhým, ale už nemoc velký mezi druhým a třetím. Každopádně je tu vidět nějaká konzistence. Tedy, že já jsem o něco víc východní, zatímco on je o něco víc severní. Takže co bych z toho všeho usoudil? No zkrátka jsme si oba dost podobní, akorát já mám pravděpodobně nadprůměrnou skýtskou příměs, zatímco on má germánskou příměs. Každopádně by to chtělo více vzorků, aby to bylo jisté. A jen pro zajímavost, tohle jsou polské výsledky. Nuže, zakončil bych to tak, že vlastně pořád víme prd. Jestli byste mě chtěli podpořit, v popisku najdete Patreon, nebo můžete na YouTube poslat super díky. Popřípadě se mnou můžete podiskutovat na Discordu.